come on. Yeah, we were born ready. Yeah, we were born wild. Yeah, come on and get ready. Cause we're ready to fight. Byl to den jako každý jiný. Budík zazvonil a já ospalé vylezla z postele. Nesnídala jsem se a poté vyrazila do školy. Cesta autobusem byla ten den až neuvěřitelně dlouhá. Dívala jsem se z okna a přemýšlela nad životem. V poslední době jsem měla dost problémů. Ať už ve škole, tak i v soukromém životě. Vše to začalo mým záchvatem, který si osobně ani nepamatuju. Od mámy vím, že jsem křičela něco o očistě. Netuším, co se tehdy stalo. Po tomto incidentu se vše jen zhoršovalo. Měla jsem halucinace, slyšela jsem to, co nikdo jiný neslyšel. Viděla to, co jiní neviděli. Zkrátka, většina lidí by řekla, že jsem se zbláznila. Psycholog to přiřazoval k nějakému druhu traumatu kvůli smrti otce. Mé úvahy musely být přerušeny, protože autobus se již přibližoval k zastávce, na níž jsem měla vystoupit. Ve škole se mi většina lidí vyhýbala. Nutno podotknout, že dnes jsem na chodbách vůbec nikoho nepotkala. Ovšem zpráva, že jsem měla tyto problémy, se velmi rychle roznesla. I přesto, že nyní jsem už byla považována za vyléčenou, jsem někdy měla pocit, že slyším hlasy. Šeptali. Nevím co, jen nesrozumitelné bláboly, nebo možná hovořili úplně cizím jazykem, těžko říct. O tomhle jsem se však nikomu nezmiňovala. Nechtěla jsem skončit znovu v psychiatrické léčebně a tak jsem raději mlčela. Vešla jsem do prázdné třídy. Dost mě to překvapilo, ale na naší střední škole se občas stalo, že mnoho žáků se na výuku prostě vykašlalo. Sedla jsem si do zadní lavice a čekala na příchod učitele. Když ani po půl hodině nikdo nepřišel, začala jsem být nervózní. Snažila jsem se vybavit, zda dnes nejsou nějaké prázdniny, nebo jestli neměl proběhnout nějaký výlet. Nic mě však nenapadlo a tak jsem jen dál čekala. Po dvou hodinách strávených ve třídě jsem toho měla tak akorát dost. Vyšla jsem ze třídy a šla rovnou do kabinetu, abych zjistila, co se děje. Zaklepala jsem a následně vyšla dovnitř. Kabinet byl prázdný. Venku zahřmělo. Přistoupila jsem k oknu. Mraky na obloze měly děsivý rudý odstín. A v tom na okno začaly dopadat kapičky deště. I hned jsem postřehla, že mají neobvyklou barvu. Červené kapky dopadající na sklo ve mně vytvářely velice nepříjemný pocit. Tohle nebylo normální. Podivný déšť zesiloval a já stále neuměla najít nikoho v celém školním komplexu. Říkala jsem si, že bude asi nejlepší jít domů. Doufala jsem, že tento rudý déšť je jen nějakou zvláštní anomálií. Jen co jsem vyšla před budovu školy, ucítila jsem nepříjemný zápach všude kolem. Byl to pach krve a hnijícího masa. A pak přede mě cosi dopadlo. Zvedla jsem to, abych si prohlédla, oč se jedná, ale i hned jsem to zase odhodila pryč od sebe. Byl to lidský prst. A pak jen kousek ode mě dopadla celá lidská ruka. Země okolo se zabarvovala rudou barvou a zaplavovaly části lidských těl. Bez váhání jsem běhla zpět do školy. Nyní jsem si všimla, že i mé oblečení je zbarveno tou rudou tekutinou. No, co si to namlouvám. Krví. Byla to krev. Z nebe pršela krev a kusy lidských těl. Snažila jsem se někomu dovolat. Marně. Snažila jsem se křičet o pomoc. Také marná snaha. A pak už jsem jen mlčky seděla v koutě a brečela.
Nechápu jak, ale nakonec po několika hodinách zoufalství a pláče jsem usnula. Nejspíše vyčerpáním. Když jsem se vzbudila, ihned jsem postřehla, že je mé oblečení čisté. Vyšla jsem z budovy. Vše okolo vypadalo normálně. Nikde žádná krev. Žádné zbytky těl. Kráčela jsem po opuštěném městě. Vypadalo tak čistě. Tak moc. Až to bylo nepřirozené a děsivé. Neozýval se ani jeden jediný zvuk. Ani zmínka po včerejším rudém dešti. Až na to, že všichni lidé byli pryč. Vzala jsem do ruky mobil. Jediné, co mě v tu chvíli napadlo, bylo zavolat mámě. Mobil nějakou dobu vyzváněl. A pak ho k mému překvapení máma vzala. Alespoň jsem myslela, že je to ona. Začala jsem se jí vyptávat na to, kde je a jestli je v pořádku. Po chvíli jsem si ale uvědomila, že z druhé strany jde slyšet jen chrčení. Mami? Nic. Mami, slyšíš mě? V tu chvíli jsem letnutím mobil upustila na zem, protože z něj vyšlo několik podivných hlasů, křičících mé jméno. Stále jsem na místě jako přimražená. Zatímco z mého telefonu se ozýval křik a prosby o pomoc. Do očí mi vhrkly slzy. Ucítila jsem vůni květin a vanilky. Otočila jsem se a spatřila tu nejkrásnější a zároveň nejděsivější postavu. Její bledá tvář se dívala směrem ke mně. Zdálo se, jako by tento tvor byl tvořen jen světlem. Zezad mu vystupovala bílá křídla. Očista proběhla. Nyní zapomeň. Tak je tu další skvělý den. Včera jsem byla s mámou a tátou v kině. Dnes sice musím do školy, ale to nevadí. Mám tam spoustu přátel. Ozvu se, až se stane něco zajímavého.